Vážená paní místopředsedkyně, členové vlády, dámy a pánové, my jsme teď ve druhém čtení. Já bych shrnul, navázal na to, co říkal pan ministr. Tato norma je velmi zásadní z pohledu ochrany spotřebitele. Mění, aby to bylo přehledné, jak zákon o ochraně spotřebitele, tak občanský zákoník. Já jsem si vypsal takhle, abych i ve druhém čtení vám připomněl, co se tam bude měnit. Těch věcí je tam víc a my se podrobněji k tomu vrátíme ve třetím čtení. Ale jsou tam některé věci, kde se zvyšuje ta ochrana spotřebitele, která vlastně zlepší to postavení toho slabšího. Jedna ta skupina se týká, že se u těch slev, kterými jsme svědky, je povinnost uvádět tu nejnižší cenu, za kterou je ten výrobek prodáván za posledních 30 dnů. Říkám, detaily si pak řekneme ve třetím čtení. Zákaz falešných recenzí, tady na četné dotazy i diváků odpovídám, že se to týká těch webových stránek toho dotyčného, té dotyčné firmy, kde se ty produkty prodávají. Tam je to možnost nějakým způsobem kontrolovat. Není to kontrola všech recenzí, které běží na internetu, takže všem říkám, ochrana spotřebitele, na ty recenze si dávejte pozor i po schválení tohoto zákona. Větší práva pro nekalé obchodní praktice. Při nekalé obchodní praktice, prodloužení, a to je docela zásadní, prodloužení odstoupení od smlouvy uzavírané mimo provozovnu ze 14 na 30 dnů. A jedna z věcí, o které se budou dotýkat i pozměňovací návrhy, je textové potvrzení smlouvy uzavřené po telefonu. To je takové to, že vám někdo zavolá, vy řeknete omylem ano a smlouva je uzavřena. Já bych tady chtěl u této normy poděkovat všem, protože si myslím, že takhle by ten legislativní proces měl tady probíhat. Já jako zpravodaj, který se ochranou spotřebitele zabývám i mimo svoji politickou funkci tady, tak je to moje srdeční záležitost a já bych tady chtěl i ocenit ty kolegy, kteří přišli s pozměňovacími návrhy, kteří přišli jak na ministerstvo průmyslu, tak za mnou jako za zpravodajem. Teďka třeba narážím na Karla Haase, který přišel se čtyřmi návrhy pozměňovacími, které mají ty věci upřesnit, které mají některé věci, řekněme, striktněji pojmenovat. My jsme sami nad těma paragrafama, a tím vás tady nebudeme zatěžovat, seděli hodinu a půl a na tom podvýboru jsme se tomu věnovali hodinu a půl. Výsledkem toho jednání i na tom podvýboru bylo, že pan kolega poslanec, který to teďka za chvilku představí ve stručnosti a detailně ve třetím čtení, že on některé ty věci trošičku předělal, některé je rozdělil, protože to měl ve dvou pozměňovacích návrzích, teď to bude mít každou tu změnu v jednotlivém pozměňovacím návrhu pod jednotlivými čísly a já pak vám řeknu, že u jednoho toho pozměňovacího návrhu jsem se k panu kolegovi jako zpravodaj připodepsal, kde mám nějaké souhlasné či nesouhlasné stanovisko. Troufám si říct, že potom výsledkem toho bude skutečně norma za mě, která pomůže spotřebitelům, ale zároveň, kde vlastně my jako poslanci koalice opozice jsme jasně ukázali, že když jde o ten obsah, takže jsme schopni se nějakým způsobem domluvit pro ten efektivní výsledek. Takže to bych já tady chtěl v tomto druhém čtení podtrhnout. Teďka se pravděpodobně přihlásí pan kolega Haas, který řekne všechny ty pozměňovací návrhy. Já vám je pak stručně shrnu a tím bychom to druhé čtení měli vlastně ukončit. A v tom třetím čtení bychom šli do nějakých vnitřností těch jednotlivých návrhů. Já vám děkuju za pozornost. Děkuji.